Já mám mikrofonu hráče číslo 7 novácích Martina Mlinka. Martina, dnešní zápas se ti asi povedl po tom vedoucím gólu hosti. To s váma nevypadalo moc dobře, pak jste se schopili, do první polky jste se otočili, ve druhé poli už to byla dominance, mohli jste i další góly přidat. Jak hodnotíš dnešní zápas? Tak zápas určitě jsme nezačali tak, jak jsme chtěli. Když jsme se připravovali, že Baťově je nepříjemný soupeř, na jato jsme tady s nima remizovali, takže jsme viděli, že jsou vážně nepříjemní. Ale nevstoupili jsme do toho dobře, nebyli jsme agresivní dostatečně a naštěstí jsme už do polčasu otočili dvěma brankami, což nám hodně pomohlo, protože kdyby jsme ještě po polčase prohrávali, možná by ten výsledek by vypadal ještě jinak, ale jsme rádi, že jsme to otočili už v prvním poločase a druhý poločas už jsme dohráli. V kabině bylo bylo docela dusno. Co vás trenér vyčítal, nebo k čemu vás nabadal ke druhé půli? Tak jak jsem říkal, nebyli jsme dostatečně agresivní, jako ten terén naší hře úplně, nechci říct, nevyhovoval. Je to zase, bylo to mokré, takže pro nás by jakože by to mělo vyhovovat, protože to bylo rychle, ale jelikož to bylo dost měkké, tak to sklouzávalo k velké soubojovosti, ale takže jsme se v tomhle museli soupeři vyrovnat a potom ten fotbal jsme dali navíc a rozhodli utkání. Teď vás čeká týden volná, si to všichni přivítáte, jednak kvůli té výroze, kterou jste prodělali, a jednak už možná se vrátí do hry Jirka Matyáš, přijedou hráči z Gruzie, určitě to volno přivítat. Ano, určitě přivítáme a chceme se připravit i na ten zbytek zápasu na podzim a získat co nejvíc bodů, aby jsme první příčku udrželi až do konce soutěže. Tak a Martine, děkuji za hodnocení, ať se daří.